Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Marta Davus. Paní Marta Davus, řekl jsem správně to jméno Davus? Řekl jste ho velice správně. Jo, protože... Já jsem se chystala, jestli řeknete Marta Davus, pomlčka železná, ne. Že se ohradím. Ne, to chápu. Víte proč? Já nemám nic proti železnýmu. No ještě abyste měla po tak dlouhým soužití, ale... Při 31 let jsem se tak jmenovala, ale už se 12 let jmenuju Davus. A vlastně já to chápu, že z marketingového hlediska, jo? Ta Mladá fronta ano, se dala to použije. Do závorky to železná, aby lidi věděli, o koho jde. A teď, když jsem se dívala na upoutávku dneska ráno, televize Prima, tak koukám jako blázen a tam už je to přes pomlčku. Davus železná. A říkám, nic proti tomu, ale jako mě to uráží, jako že prostě já jsem jedině bývalá manželka. A nebo nejste. Nebo nejsem. Ano. A nebo teď jsem taky maminka ještě. Ano, maminka Jakuba, že? Ano. Ano. Ale my bychom měli říct, vám teď vychází knížka, kterou jsem si přečetl. Vy jste ji četl? Ano, četl. To mi neříkejte. No. To jste snad jediný muž, který tu... Mě píšou čtenářky, vděčný. Dům v Británii se to jmenuje. Ano. No tak já jsem si to četl taky, protože já si myslím, že ještě daleko zajímavější než s tím jménem je ten váš osobní příběh. Ten se mně zdá krajně zajímavý. A proto jsem se taky šel podívat na tu knížku, protože vy jste vlastně, dá se říct, v čase jisté dámské zralosti odešla z Česka. Dámská zralost je ano. To se vám povedlo. No. Odešla do Francie. Neuměla jste francouzsky? No právě. To mě zaujalo, to jsem taky chtěl vědět. Tam vlastně jste si pořídila dům, nebo pořídili ještě společně, ale vy jste ho tedy začala užívat. A teďko v té Francii, bez francouzštiny, to měla být původně jaksi víkendový dům, nebo na léto? Ano, to původně. Jako tak to tady mělo... ho máme, trošku větší. Takový baráček, no. Takový domeček, no. Něco jako Buckinghamský palác, ale to nevadí. No. Ale on nebyl v takovémhle stavu tenkrát, že ne? No. Tak tam to vzadu byly takový poloruiny. Víte, tam to úplně napravo, to bylo bez střechy, to jsme chtěli zbourat. Představ si ty zedníci. No to je ale škoda, jo. A vždycky to bylo škoda něco bourat, tak jsme... Tak se to postupně renovovalo. Renovovali. A jak jsem napsala v té knížce, když jste ji teda četl, teď máme strašných místností. Ano, to tam vyjmenováváte. A je hrozná práce s tou údržbou. No. A dokonce zmiňujete tam to, jak to pronajímáte, a že vám to tak jako žádný velký štěstí nepřináší, myslím, z no, toho už pronajímat. No jsem letos definitivně se rozhodla skončit. A proč vy tam popisujete ty lidi, co si to pronajmou a jsou celý 14 dní v tom pokoji, to mě zaujalo. Nebo no, koukají na televizi, ne, nebo jak jste to ne. psala. No to byly jedna rodina. My jsme letos měli v té sezóně 14 rodin. No. A stačí, aby dvě z těch rodin z různých zemí byly nesnesitelné. Jakože děti řvou, všecko do čeho třískají, no rozbíjejí to. Proč já mám poslouchat cizí děti, když mám vlastní? Vlastní. A i tam to někdy o to říct, vyndej hlasivky, já ti tady dám stranu. No, jo. Takže prostě najednou jsem si řekla, jsem si to propočítala, kolik to stojí práce, vlastně náklady jsou spojený. Ztráta, naprostá ztráta soukromí, jakýkoliv intimity. A že prostě ten turistický ruch není úplně, ale ani moje jako parketa. A prostě v momentě, kdy to začalo fungovat, kdy jsme už na tom internetu a furt, jo, jsme, tak mě to přestalo bavit. Ale já si myslím, že to je jako typický, jako pro mě. Jo. Nebo pro lidi, který trošku, jim ten mozek nějak něčeho dosáhnete, ale nebudete přece takhle sedět a říkat si, to je bezva, jak se mi to povedlo. No, ale tak... Ne, jak v tu chvíli to přestává bavit. No, ale hodně lidí tak žije, ale vy jste v tomhle jaksi neobvyklý příklad, protože tady jste založila společnost France Cup,
Kafky, já jsem chtěl říct Kapky. To je jedno. Společnost France Kafky a knihovnu a pomník a já nevím co všecko. A byla jste taková intelektuálně činná. Předtím jste pracovala v nakladatelství. Pak jste vešla do Francie a součástí toho vašeho neobyčejného příběhu, teda, že jste si tam takhle začala budovat sídlo v zemi, kde jste neuměla slovo, jak píšete. Jste taky našla, jak vy říkáte, svůj ideál z dívčích let. Mm-hmm. Jo, vy máte tu knížku teda na co? No, když jsem ji četl, tak asi jo. No, tak na, oni mě řekli produkce. Víte, oni, ne, ale já ji mám. Děkuju vám moc krát. Oni mě řekli, že ji jako mám vzít. No vzít ji můžete. Jo, a můžu se na něco taky zeptat, ano. Nebo jen vykladete otázky? Nemůžete se zeptat. Pokud je o Britaň, moc toho nevím. Ne, oni mi totiž řekli, že jsem se ptala, kdo tady se mnou bude. Aha. A oni mě řekli, že mladý judista, to je on. No, měl by to zapotřebí. Jak jsem poslouchala, o čem spolu hovoříte, tak by mu to možná neškodilo. Nebo čem jsme mluvili, to odpovídalo judu. No, no. Je. No ale u vás je zajímavý tohle, to mě zaujalo. A vy to tam dokonce popisujete v té knížce, jak vás zaujal ten místní Francouz v nějakým baru a jak jste vlastně se s ním chtěla poznat, že jo? Já jsem se ho namluvila. No? Nazdívejte věci pravý. No tak já bych si nedovolil, víte, ale je to zajímavý. A proto jsem taky sledoval, a vy tam tak jemně konfrontujete toho svého partnera posledního, toho pána, jak on se jmenuje? Myslíte Vladimíra Železného? Ne, posledního partnera. Posledního? No toho já mám stále. No toho myslím. Jak se jmenuje? Joël Davous. Joël. Joëla s panem Železným. A já jsem tam pochopil, to jsou úplně dva rozdílný muži. Jo. Joël je takový praktický. Ne, on je romantický. Romantický? Vladimír je víc praktický. Jo, ale Joël je, já myslím, praktický v tom smyslu, že je takovej lodě řídit, je námořník, rybář, že jo? To Vladimír Železný asi tolik nerybařil. Ne, nerybařil. Na Vánoce možná kapra, ale... Jo. No, ne, ale a zaujalo mě, že vlastně takovej protipol, nebo se pletu? Ne, je to protipol, no. Ano. Jo. A on je asi hrozně hodnej, ne? Se tak tváříte, jakože prostě... Ne, že, tak vy na něj pijete víte, co vy mě vyvoláváte, jakože... Já jsem hrozná. Ne. A on musí takový... Ne, tak já jsem si tam... Chudák. Ne, tak vy o něm píšete krásně a s láskou. A na druhou stranu jsem to studoval, jsem si říkal, proč tu ženu tak zaujal takovej protipol? Já nevím, ale to... Protože to... se říká, že člověk si nedá pořád stejný partnery a tak dále a to ve vašem případě neplatí vůbec. Já to opravdu nedovedu vysvětlit. Ale... Milionkrát mi lidi položili už snad tu otázku. Prostě to bylo jako láska na první pohled, tak tam poctivě říká. Prostě ano, jako to vy taky píšete. Najednou vidím chlapa a blesk. No a tam, kde vy žijete, tak to je venkov vlastně, nebo malý město. Venkov, malý město. Malý město. Tak to jsou jiný vztahy asi než třeba velký město, jako Praha, Paříž, ne? No to víte, a zapadla jste tam do toho? Jo, zapadla. Jo. No, máme spoustu přátel. Říkají, zdraví vás, Marto. Jo, se starostkou se líbáme. Jo. Já jsem tam kulturní osobnost. Vy jste tam, no pozor, vy jste tam zavedla... V tom malém městě teda. Vy jste tam zavedla cenu Jana Zrzavýho, že jo? Což je krásný nápad, protože ten tam jezdil taky do Británie, ne? Mm-hmm. No a když jste třeba začínala, tak jste potřebovala řemeslníky, vy popisujete to opravování toho domu. A jak jste jim to vysvětlovala? No a měli jsme tam hlavně český teda řemeslníky. A český řemeslníky? A vy tam některý popisujete, to jsou takový kuriozní postavy. To jsou ty Mikulovský. Jo, taky moje Moravěnka. Jo. Pane Sobotko, možná by ta vláda tam měla dělat nějaké ekologické vyšetření, jestli tam něco není v půdě, ale... No. A čím on byl zajímavý tenhle, ten, jen to řekněte. Kerej? No tenhle, co říkáte, ty Mikulovský. No tak tam jich bylo spousta. Ne, byl tam ten jeden s tím autem přece, jestli si to dobře pamatuju. S tím, myslíte pana Šustra? Já nevím, já to jméno si nepamatuju, ale toho jednoho popisujete... No panu Šustrovi říkají Picasso. Ano. Protože to je vynikající jako malíř, tapetář, natěrač. Co mu svěříte to, když byste měl někdy třeba v bytě křivou zeď a potřebujete ji vyštukovat, pozvěte si Mikulovského Šustra.
Uvidíme. On natírá, nemluví a maká, jo? Ano. No, on skoro vůbec nemluví. Ale, ale když promluví, tak je to docela vždycky vtipný, nebo se já se teda osobně leknu, když se na mě obrátí. Jak to? No, protože najednou třeba, jak jsem to napsala do té knížky, ale to je náhodný příklad, najednou, co to je sans? Já říkám bez. A on, ten Milan, ten blbec, on nám kupuje pivo bez alkoholu. Já... Jo, protože to zjistil na té plačce. Já to do sebe leju a nic. A nic. No. No jo, tak z Mikulova, že jo? No. A ještě já, jak jsem to četl, ono mě to pak už bylo až protivný, jak furt chválili toho Joela. Tak on má taky nějaký ale vady, on je takovej miláček, ne, to opravdu. Je, ne, on je roztomilej, ale taky má nějaký vady, ne, něco jako takovýho má, ne? No, to víte, že jo. No. Musím být tolerantní. Musíte být tolerantní. Tak já vám řeknu třeba teď, když je v důchodě, jeho den. Spí do 11. No a co by měl dělat? Potom snídá. Ano. Pije kafe, čte noviny, luští křižovku nebo sudoku. Dosnídá, jde se vysprchovat, jako se tak jako civilizuje celkovně. Ano. A naloží si takhle on v obě dva jenom sendvič. Mm-hmm. Naštěstí, a nemám s tím práci, poledne nevařím, jo? A třeba bych chtěl víc, ale... Ne. On si to prostě sám urychtuje. Jo. Takže si to dá na ten tas, tam si dá flašku vína, sýr, nějaký uzeniny třeba a banán. To je jeho nejoblíbenější moučný. A jde sledovat zprávy. Francouzský. Jo? Ano. Skončí zprávy, pak jsou dvě možnosti. Buď si dá siestu. No, teď je utahanej, no bodej. Vazil a musel se soustředit, no. Buď si dá siestu, anebo začne pracovat. Ale musím říct, když pracuje, tak je neobyčejně výkonný. On to dožene prostě. Ten čas, co profláká. Já nevím, jestli... No profláká, prožije. Já nevím, proč se to má hned takhle hanebný jako název. Že si dá siestu, že snídá, musí se napapat, ne? A pak se dívá na zprávy, aby věděl, kdyby se něco dělo, nebezpečí. Prostě prožije pár hodin. Prostě já jsem tím chtěla říct, že na něj neječím. Jako no tak... já pracuju od rána třeba, jo? No, ale co jako děláte od rána? A nechávám ho. Dobře, ale on si popsal, že si sám udělá jídlo, pak si sám jde na ten... článek, no. Jdu vyprat prádlo. No prádlo, dá to do pračky. Já nenávidím, jak ženy do dneška říkají peru. Říkám, ty, snad pračka, já umím taky a máme program pozor, automatika, pozor, to sám udělá. No. To já nejde, to prádlo musím pozbírat. No dobře, tak když je na cestě, jak cestou k pračce ho pozbírám. Pračku nemám v kuchyni, nýbrž v prádelně. No dobře, tak těch pár kroků, no, proč jste to tam renovovali, abyste se tam mohla projít? Je to kousek cesty, no. Když přijde ta vichřice, není to dvakrát příjemný. Teďko to tam jako teda dám do té pračky, no. Pak musím znova do té prádelny, to dát do sušičky nebo to pověsit a pak to... To já dělám běžně. Jo, ale pozor. A víte, co on mě řekl? No. Když nějak docházeli u porožky, tak mě říká... No to já jsem myslel, že tu nějak automaticky. Já jsem říkala, jasně, ty špinavý ponožky vyskočí z toho koše, jdou do prádelny, vyperou to se, usušejte... Tak ať si koupí u pumpy, to dělám já. Složej se... Si u pumpy, u dobrý pumpy koupí. Já mu to poradím. No. Já mu řeknu, u že... U pumpy koupí jídlo, drogerii, i v oblečení. Tam mají ponožky. No, u dobrý pumpy. Hm. Hm. A já už nikam jinam než pumpy nemusím. Jo? No, to vezmu s naftou všechno, prosím. Tam mají i toalety. Toalety tam mají taky, osprchnete se, když je nejhůř. No. To je náš druhý domov dneska. Tak já mu to poradím. A někde mají dokonce teplý jídla. Mají, no. A vy vaříte? Já vařím. No, nebyla jste tak odhodlaná s tou odpovědí. No, bylo vidět, že jste si prošla historii malinko. Já vařím ustavičně. A kávu. Ráda. Ne. No, jídla. Svíčkovou knedlo vepřo. Opravdu? Blanket dvo. Co si vymyslíte? Opravdu? A proč voní ty sendviče? To jenom v poledne. A kdy má tohleto? Večer. Jo, to my pak spolu večer. V klidu u krbu večeříme. Marta Davus.